Hezký den, dámy a pánové, vítám vás u sledování dalšího dílu Talk Show Fontána. A já už jsem v minulosti hovořil o tom, že nebudeme pořád jenom sportovat, nebudeme představovat pouze také například naše wellness, fitness a další zajímavé věci, ale podíváme se na další zajímavé věci právě, které nabízí naše nákupní centrum. A jak jistě už můžete vidět přímo za námi, my se nacházíme, můžeme říct, v takové obrazárně, která vznikla zde přímo na pasáži v prvním patře nákupního centra Fontána. A právě zde probíhá až do 7. března výstava obrazů Lucky Snížkové. No a Lucka Snížková je právě naším dnešním hostem. Lucko, dobrý den. Dobrý den. Tak, já musím začít tím, že vám se moc nechtělo, je to tak? Nechtělo. Nechtělo. Vy jste taková stydlivá nebo co? Nevypadáte na to, že byste byla taková stydlivka? Narada jsem středem pozornosti. Jo. Nerada jsem středem pozornosti. Tak to bude zajímavých 15 minut povídání. Nicméně, Lucko, buďte úplně v klidu. Jo, budeme se bavit zejména o vašich obrazech, protože nutno říci, že od té vernisáže ubělo zhruba 14 dní a ten divácký zájem je velký. Každý den jsou tady desítky návštěvníků, kteří se na vaše díla chodí dívat. Tak co tomu říkáte, takovému zájmu? Tak jsem určitě nadšená, že někdo o to projevuje zájem, těm lidem se to líbí. To je dobře, že se jim to líbí a ona i ta výstava vlastně zajímavým způsobem vznikla. Tady můžeme prozradit, jak to vůbec vzniklo, protože já při projíždění fotek na Instagramu jsem náhodou objevil jeden z vašich obrazů a pak to vlastně postupovalo dál, že jsem zjistil vlastně, že to jste vy, pak jsem zjistil, že jste navíc Teplic, že ještě bydlíte blízko nákupního centra, takže ono to všechno hezky do sebe zapadlo. Byla jste v šoku z toho, když jsem vás oslovil? Byla jsem v šoku, zrovna když to mi bylo, tak jsem řídila. Ano. A musela jsem zastavit, protože jsem myslela, že si ze mě někdo dělá trošku blázny. Tak to byla taková nesvá, abych tomu uvěřila, tak jsem si zastavila. Nebourala jste? Nebo ne, nebourala. Tak to je dobře. Ano, blázny si z vás nikdo nedělal, což výsledek je ten, že se tady bavíme v vaší vlastně výstavní galerii. Kolik těch obrazů tady vůbec je? Je tu 20 obrazů různých velikostí. 20 obrazů různých velikostí. Ty obrazy za námi jsou také hodně zajímavé. A když o nich něco byste mohla říci, jak třeba takový obraz, tenhle ten konkrétně to oko, s nosem, barvy jsou všude možně okolo. Jak to třeba dlouho vznikalo? Ten obraz vznikal celou noc. A vlastně to byl první obraz, který jsem kreslila. Ano. A měl, nebo má takový podtext. Já jsem loňský rok přišla od tatínka a tím, že jsem chtěla být všem oporou, tak jsem to na sobě nedávala znát. A tam je vidět, že vlastně půlka mě byla normální, zatímco ta půlka je to rozteklý na druhé straně. Rozumím. Protože vás to trošku sejde. Takže tu vaši bolest jste vlastně přenesla na plátno. Tak. Ostatní obrazy? Ostatní obrazy, to už bylo víceméně to, tím, že jsem se vrátila po tolika letech k těm barvám, ke štěci, tak pak už to bylo jenom, že mě potěšilo, že ten obraz, který jsem nakreslila ten první, že se na něj dá koukat. Takže vždycky, když jsem měla chvíli, tak jsem se sedla s těma štěcema, s barvičkama a začala jsem znovu. Takže to znamená, že vy jste říkala, že jste si dala teda nějakou přestávku, že jste se k malování vrátila, takže jste malovala i dřív, nezačalo to až ten loňský rok? Ne, malovala jsem dřív v dětství, do puberty, než jsem potkala mýho muže. Pak to samozřejmě ustoupilo a přišla rodina, práce. No a vracela jsem se k tomu až v loni v rámci té terapie, jak se vypořádat s tou bolestí. Nicméně malujete dál? Maluju dál, ale teď už jenom pro radost. Teď už malujete pro radost. To jsem se právě chtěla zeptat. Takže obrazy se i mění nějakým způsobem? Řekla bych, že jo. Vlastně ten první bylo řečeno, že je trošku depresivní, mě to už tak nepřišlo. Ale byla z něj teď cítit bolest. Ten další, co jsem nakreslila, ty jsou vlastně tamhle. A ty už byly takový jako
chaotický, ale nebyly až tak depresivní. No a pak přišly takový ty hezčí, barevnější. Jak je o vaší práci, jak je o to zájem? Samozřejmě tím, že tady vystavujete, tak samozřejmě jde to do diváckého podvědomí návštěvnického. Obrací se na vás lidi a chtějí po vás, aby jste jim něco namalovala domů? Chtějí. Chtějí a je toho docela dost, takže je to na dlouhou dobu, protože to nepřijde hned. Ten nápad musí nějaký přijít, potom to zvykne. Ale je zájem. Tak to je jenom a jenom dobře, že ten zájem je, takže rok 2019 máte plný. Že kdyby dneska někdo ještě něco chtěl namalovat, tak mu řeknete 2020. To zase až tak. Pokud mi bude trvat dlouho, než na něco přijdu, tak možná jo, ale když to pojede, když tak. Tady u toho obrazu jste říkal, že jste ho malovala v noci. Kdy jindy malujete? Protože sama jste uvedla, staráte se o rodinu, můžu prozradit, že máte 3 děti, chodíte do práce, chod rodiny taky samozřejmě něco obstarává, spolkne hodně času. Váš muž je hodně aktivní člověk, téměř ho asi moc nevidíte, takže také téměř v práci. Tak kdy se dá malovat vůbec? V noci. V noci. A co se to zastane netopí? Za chvilku spíte někdy? Spím těch 5-6 hodin, což je docela. To je celkem hodně. Tak to máte ještě rezervu, tak to byste mohli ještě pár obrazů přidat. Protože možná by vám stačily 2-3 hodiny. No. Lucko, jak vypadá vůbec váš takový běžný den? No tak třeba všichni dny by mohly vypadat jako dneska. Ráno se probudí, řešit, co se vezmu na sebe, jít za váma. Pak zjistit, že teda manžel vyzvednou všechny děti a tak, ale takhle to není. Takže to vypadá spíš tak, že stávám po 6, po 7, začne samozřejmě takový ten ranní chaos kolem dětí, odvoz dětí do školy. Kousek od toho od školy je kancelář, takže vlastně do práce. No, to nějakým způsobem pracuji. Co děláte vůbec? Zajímám, nebo řeším bytový a komerční design. Jo. Se dělá reklama. Takže kreativní, ale hodně náročná práce, samozřejmě na ten čas. Co volný čas, koníčky, kromě malování? No, koníček jsem měla loni ještě, když jsem chodila do vašeho fitnessu. Vy už nechodíte? Teď už po roku nechodím. Proč? Vy jste si naběhla, ale další 10 minut bude o fitnessu. No, protože se mi vrátila v pupeční chvíle, takže nemůžu až tak řádit, jako jsem tam řádila. Jo. Tyhle ty rozhovory jsou vždy založené trochu na improvizaci, přátelé, a my jsme vás několikrát upozorňovali v předchozích talk show Fontána, že naše fitness centrum nejenom, že nabízí ty nejlepší a nejmodernější stroje, ale má tam také velice kvalitní trenéry. A pokud máte nějaký zdravotní problém i tohoto rázu, tak se samozřejmě dá s tím pracovat a pod profesionálním vedením byste určitě mohla pokračovat, Lucko, takže dost výmluv a pak až dokončíme tento hovor do třetího patra a domluvte se na zkuste s naším profesionálním trenérem. Měla. Vy jste ho měla? Já jsem ho měla. No tak ale si vemte nějakého jiného a on vám poradí, jak cvičit i s tímhle. Ne, já bych řekla, že jestli se tam vrátím, tak zase jedině k němu. Jo. On opravdu bral ohled na tu počáteční kilo, ale teď už je to v té fázi, že jsem před operací, takže jasně. Opravdu nemůžu. Takže po operaci se vrací. Tak, to se určitě vrátím. Což bude tak, kdy? Moment, pondělí si tam jdu pro permanent. Ano. Protože budu chodit aspoň běhat. No, to je ono. Aspoň ve fitku se vám líbí? Jo, ano. Už jste vyzkoušela i náš wellness? Wellness jsem ještě nevyzkoušela. Musíte vyzkoušet hned 7 saun, zážitkové sprchy, knajpů, vchodník, venkovní sauna s terasou. To stojí opravdu za to. Tak to druhou půlku možná vyzkouším, sauny není špatně. Sauny nemáte ráda. Masáže, soláry. Myslím si, že je něco úžasného. A třeba tam našerpáte nějakou myšlenku na nějaký další obraz. Co teď malujete? Teď aktuálně. Naposledy to byly ty lodě, co jsou tamhle za námi. Mám takové tušení, že jste malovala. Ano, to bylo prosina. A co teď? Teď nemaluju nic.
protože si tak jako v hlavě střebávám něco, co musím přenést na to plátno. Hmm. Je to obraz pro kamaráda, který neměl zrovna lehký období loni. Hmm. Takže něco hodně pozitivního, co by mu trošku pomohlo se vrátit. Se nakopnout zpátky. Jak to dlouho trvá, než taková ta myšlenka přijde? Někdy týden, někdy 14 dní, měsíc, tak. Hodina? Je to asi různé. Tohle to řeším už měsíc. Protože tím, že když to vzniká vlastně pro individuální nějakou, nebo je to opravdu pro nějakou bytost, tak se nad tím musím hodně zamyslet, aby to vystihovalo to, co toho očekávají. Když maluju takhle si pro sebe, tak je to víceméně jedno. Tam jsou tam jenom moje myšlenky, ale takhle je to složitější. Já se ještě vrátím vlastně k počátku této výstavy nebo k jejímu zahájení, protože během té vernisáže sem opravdu přišlo hodně lidí, zavítali se mi zástupci města, ať už to byl tajemník magistrátu pan Marek Půjďák nebo bývalá náměstkyně teplického primátora paní Radka Růžičková. To si asi vás museli potěšit zájem, i že zástupci města, včetně hlavně paní Růžičkové, která opravdu je takový kulturní guru, teď se snad na mě neurazí, že jsem ji takto označil, ale opravdu ona se tady za tou kulturu stojí, že přišli se podívat a hlavně, že se jim to líbí. Bylo to milé. Překvapilo vás někdo na té vernisáži, že přišel někdo, koho se nevěděla, nečekala, že vůbec dorazí? Překvapila mě reakce úplně cizích lidí, kterých jsem vlastně neznala. Byli lidi, kteří se sem opravdu přišli na to podívat, že je to zaujímalo. A bylo od nich hrozně hezký slyšet, že když tu jsou, takže na ně působí nějaká ta pozitivní energie z těch obrazů. To bylo hrozně milé, takže to mě překvapilo. A to já jsem právě doufal, že i nejenom, že to od vás zazní, ale právě od těch návštěvníků, protože to byla taková ta má hlavní myšlenka, protože přesně to takto na mě působilo takhle. Když jsem vlastně ten první obraz uviděl, tak aniž bych sice jsem špatnou náladu neměl, ale bylo to hodně pozdě v noci. Já jsem pak teda chvilku nemohl usnout, protože mě to fakt nakoplo a vytvořilo mi to tady takový ten symbolický rohlík a bylo mi strašně fajn. Asi takováhle ta reakce je ta nejlepší, která může vůbec být otevřená. Prostě to tak. Lucko, až vernisáž, výstava tady 7. března skončí, plánujete nějaké další výstavy? Uvidí vaše díla někde dál? Přiznám se, že jsem o tom ještě nepřemýšlím. Nebo si jenom tak naťuknu, my máme i další nákupní centra, například v Litoměřicích, tam by se vaše obrazy mohly také vnímat dobře. Můžeme zavést obrazy do Chebu například, samozřejmě spojené s vernisáží. Pak máme ještě jedno nákupní centrum v Novém Jičíně, u Ostravy. Nevím, jestli tam byste chtěla vystavovat. Tak je to jenom taková hozená rukavice pro vás. Tam ty prostory můžou být třeba i větší, že by to chtělo byste ještě něco domů. Co by na to? Budeme se stěhovat do Litoměřic potom? Výborně. Takže přátelé, od dubna uvidíte i obrazy Lucky Sníčkové v obchodním galerii na Soutoku v Litoměřicích. Tak se máte rozhodně na co těšit. Lucko, ještě se zeptám, ono při tomhle tom samozřejmě malování je důležitá asi taková ta podpora rodiny, který musí mít trošku jako porozumění v tom, že najednou máma se zblázní, má myšlenku v hlavě a místo kachny to musí dovařit chudák manžel a vy jdete malovat. Je to tak? Stává se něco takového? Nevím teda, jestli zrovna kachnu jako. Občas se to stalo, že opravdu jsem najednou potřebovala vypnout, protože jsem v hlavě měla něco, co jsem potřebovala rychle tam namalovat, aby to neuteklo. Takže jsem oznámila, že jdu opatrovejš do ložnice a manžel se musel postarat. Tak on to asi bere, on je hodně chápavý, ne? Neremcá vám třeba do těch obrazů? Nemá nějaké třeba nápady, myšlenky, co by tam jako se mohlo objevit? Nevede vám štětec? Ne. On většinou u toho ani není, když to vzniká. Protože třeba když je pryč, tak mám největší klid, takže to vznikají ty obrázky. Takže takhle to všechno vzniká. Tak jo, Lucko, já vám moc děkuji za velice zajímavý rozhovor. No a v Litoměřicích se budu těšit opět na vidě. Mějte se krásně. Přátelé, tolik tedy další díl Talk Show Fontána, tolik také rozhovor s teplickou malířkou a výtvarnicí Luckou Sníškovou. No a já prozradím našeho dalšího hosta. My se od obrazu přesuneme
do muzea, protože naše pozvání přijal ředitel Teplického regionálního muzea, pan Radek Spál. Tak to za 14 dní. Mějte se krásně a na viděnou.